Povedal som, nie som komfortná s mojím telom. Chcem sa ho zbaviť. Táto vec, moje končatiny a všetko, čo mám, nechcem byť telo. Mrzí ma to, ale chcem sa vyhnúť tejto veci. Chcem byť digitálna. Čo ty myslíš? Hovoria, že jeden deň, veľmi skoro, budú vo Švajčiarsku kliniky, kde pôjdeš, podpíšeš papier, vyberú tvoj mozog a stiahnu ho na cloud. A tvoje telo, čo sa s ním stane? Bude recyklované do zeme. Takže chceš zabiť samu seba. Ja chcem na veky žiť. Ako informácia, to je transhumanizmus. Žiadna žena, žiaden muž. Je to lepšie, ak sme transhumanisti. Budú to iba dáta. Ja so mňa sa stanú dáta. Tady je hotovo. Tady je výsledek práce Světového ekonomického fóra, Velkého resetu, Klause Schwaba. Takhle má vypadat každý podle Schwaba. Skorumpovaný Matrix. Matrix, z něhož se snažíme vymanit, se rozjel na plné obrátky. Zlí správci se snaží zabránit tomuto lidskému probuzení, které právě probíhá. Cílem těchto predátorů je uzavřít co nejvíce lidí do časové smyčky, frekvenčního vězení, než se v tomto přechodném období zavře příležitost. Lidstvo je vedeno k novému způsobu bytí. Je to náročná, ale vzrušující doba a mnozí z nás sem přišli kvůli této revoluci, protože se začínáme rozpomínat na svou pravou identitu. Čím hlouběji prozkoumáte nekonečné konspirace, které jsou v současnosti odhalovány, tím blíže se dostanete k jádru zrady lidské rasy. Tento Matrix, v němž žijeme a který způsobuje systémové selhání biosystému Země ve všech směrech, vytváří pouze otrocké prostředí na vězeňské planetě, jehož jediným výsledkem je zničení. Chcete-li zotročit rasu, musíte jí vzít její minulost. Četli jste mé předchozí příspěvky, ve kterých jsem hovořil o tom, jak škodlivé je vzít kultuře její identitu, její předky a vzpomínky. Přijměte svou rasu, barvu pleti a své předky. Nenechte svou kulturu zemřít. Tento antihumánní program snížil naši lidskou předlohu tím, že spustil umělý program využívající chemickou, elektromagnetickou, politickou a náboženskou manipulaci. Tato manipulace vychovává patologické, poslušné otroky. Jsme uvězněni v poškozeném matrixu, který vytvořili naše vlastní zmutované genetické programy a frekvenční zpětná vazba prostřednictvím našich chemicky pozměněných mozkových vln. Je to naprosto ztrátová situace. Jediným výsledkem je zkáza. Aby bylo lidstvo svobodné, musíme pochopit identitu těch, kteří manipulují s naší realitou, ale musíme oživit původní lidský plán před naší genetickou modifikací, snížením úrovně. Musíme obnovit naše DNA. V tomto plánu je šablona, která zahájí elektromagnetické odpoutání od této syntetické matrice. To znamená naše probuzení. Domnívám se, že právě to se v současné době děje mnoha lidem. K manipulaci lidstva touto negativní agendou dochází k selhání a tyto zoufalé činy se odrážejí v naší současné realitě, která je stále zřejmější a předvídatelnější. Stejné vzory pod jinou záštitou. Všichni, kdo se v této době probouzíte, začínáte vidět neviditelné, neviditelnou nit, která se táhne všemi těmito událostmi, jež spolu na povrchu zdánlivě nesouvisejí, ale všechny směřují ke stejnému cíli, jímž je globální zotročení, rozdělení těla a mysli prostřednictvím rozptýlení a umělé inteligence. Také díky geneticky modifikovaným organismům elektromagnetickému záření a tak dále, což jsou všechno faktory životního prostředí, které působí v součinnosti s genetickými experimenty predátorů spoza hvězd, aby nás oddělili od našeho původního plánu DNA. Jedná se o umělý program hybridizace, který připravuje přeměnu lidstva v lusky pro hyperdimenzionální ovládnutí. Omlouvám se, že se dopouštím takových řečí, ale mnozí nechápou, v jakém extrémním nebezpečí se lidstvo nachází. Je tu však hnutí, které se nepodobá ničemu, co lidstvo dosud poznalo, a my začínáme zpochybňovat oficiální příběh všeho, co nás učili a říkali takzvaní oficiální strážci. Mnozí z vás si jistě položili otázku, jak mohou být tito lidé tak slepí.
Podle mého názoru budou existovat lidé, kteří budou bojovat proti této vyšší frekvenci, přizpůsobí se a zůstanou v rámci negativní, sobecké agendy. Na této planetě žije 7 miliard lidí, kteří se nacházejí na různých úrovních vědomí a všechno mezi tím, někteří nebudou připraveni. Prožíváme rozdělení času a mnozí z vás to pozorují ve svých vztazích s rodinou, přáteli, životním stylem a tak dále. Příkladem může být to, že někteří z vás již nerezonují s hustou městskou zástavbou nebo s kariérou, kterou jste vykonávali po mnoho let, s potravinami, které již nesnášíte, a tak dále. Klíčem jsou zde jednoduše frekvenční vibrace. Tato změna nepochybně povede k vnitřnímu konfliktu. Ale pokud se to má stát, stane se to. Nenechte se tím rozrušit, protože takové reaktivní chování je pouze kontraproduktivní a vytváří frekvenci, kterou se Matrix živí. Ale věřte mi, že se to snáze řekne, než udělá, a proto si dejte trochu pohov. Tito parazité chtějí, abyste byli reaktivní, což přitahuje pouze negativní situace. To znamená, že frekvence, kterou vyšlete, se vrátí zpět.